Ajajaj, začínáme obranou. Ale to třeba... Blok si vybírá vždycky obranu, ne, když vyhraje flip, ale. Teď neumíte útočit, ty dáváte vždycky bude jenom z obrany. Kež by to tak bylo. No, mám trošku obavu z toho, že když bude útočit myška proti nám. Musím připojit na kapačky, který mají na kanily, já objem tý kanily. Fyziologicky je rozstavit, ale na tý Třeba tam vůbec není. Ale Vakča tam je a zaměřuje ho to dokonce, ty vole. Jako člověka Automaticky to zaměřuje Vakčův ksicht. Natáčím, vole. Co? Jo, docela to bylo dobrý, jak se bránil Čega. Sice když se jakoby rozběh, tak bylo vidět, že první dva kručky má jako lepší. Jsi tady ten reprezentační kapitán. Jo, přesně, viděl jsem, všim si sně na tribuně a začal se snažit. Všim si sně na tribuně a začal se snažit. Řekl si, Fílo, ty nehraješ? Sorry, já se musím ukázat. To je těžší, to je ten podporil.
Vašku! Vašku! Pojď sem pak, prosím tě. Asi, já nevím, jak oni tam dávají ty holky, ale prostě jako pokud budete to chtít nějak stáhnout, tak prostě to bude chtít dát asi helču na chvíli na obranu, protože to vypadá, že prostě přes holky, že si třeba verču, že si vždycky hrozně vymíchají, že jo, prostě tak takovou jako zasekávačkou nějakou, ale... Pojď Tome! Jo a Vašku, a jinak asi vůbec, jako když budete chtít to co nejvíc drtit, tak podle mě jakoby skoro největší posílení, který můžete udělat, je, že dáte prostě helču nás ještě třeba na 5 bodů za sebou. A to jako vydrží, to není problém. Aneško, nepusí klajně! Dobře. Ostatní seděli na ledě a koukali na nás. Hele. Máša posouvá tu. Kupte si čučí disky, jsou krásný. Jsme v krizi.
Z tohohle asi klidně, no. Lipi, ty si tady oblížíš juniory, nebo si sem přijel jenom na výlet za Claire? Tak oboje, no. Očihnout konkurenci, co nás čeká v první lize. Jsou nějaký... Jsou muzáci tady ty. V první lize vás čekají jiný kapacity. Doufám. Budete mít sestavičku. Váca hraje s náma, Piráta. Váca bude hrát, Pirát se neví, ten se nějak se chystá na státnice, ale tak nějak počítám, že spíš asi jo. Jakože že to nějak nemá těsně, to je těsně kolem mistrovství. Ale u Piráta nikdy neví. Nevím, proč jsem si myslel, že mají rád se Žábou, ale oni jsou z Jičína a to je hry. Ale tak oni jako hrávali se Žábou, ale spíš Žába teďka nasadila jako model, že jako jich je vlastně dost, že jo, a že nepotřebujou za každou cenu sehnat v první lize prostě někam co nejvejš a prostě vzít si tam plácu s Pirátem, který tam teda udělali třeba půlku hry, ale Já jsem fakt nehrál od Kimle, na kapu ještě. já jsem hrál vlastně na to, já jsem hrál na Skubru a na Pereale.
s dětkama. To je docela dobrý. Dětkama? Jak jste dopadli vlastně? Co? Co? Vyhráli jste tam? Ale bylo to jako, že ve skupině jsme snad 3 zápasy vyhráli obod a z toho 2 jsme jakoby otáčeli, když jsme poslední bod dávali z obrany. A byli jsme takový, jako ve obraně jsme nebyli moc ostrý, no. A v útoku jsme byli docela v pohodě, akorát tu a tam Héza udělal nějakou píčovinu a pak takový to jakoby méně zkušený, jako třeba Martin Řezník nebo Luboš prostě občas udělali nějakou jako vysloveně nějakou technickou chybu, jako drop nebo prostě nějakou no, jako blbost. No. Mě se snad asi kameraman. Takhle na tom mobilu s tím velkým displejem to není tak hrozný, protože aspoň vidím zhruba, co se na tom hřišti děje. Jako na nějaký starý kameře s malým. To znamená, že ty osové už jakoby nejsou? Ne, ty osové, teď mi říkal Maloch cestou sem, že to vypadá, že teďka budou mít jako poslední sezónu možná. Že prostě stárnou. A právě myslím, že tam myšlenky jako, že se tam budou doplňovat ty lidi. To nevím. Takže ty mladí, co si myslí, že jsou ještě čestí, jako třeba já, tak ty o to jako neměli zájem, ani to asi ani nějak nic nezvali. A jako teoreticky si říkám, že třeba když teďka půjdeme na tu pláž a když nás to bude bavit, takže by se na základě toho třeba mohlo udělat nějaký prostě styl verze 2. Ale fakt jakože s těma lidma, že, který ještě jsou teďka fresh, tak ta hala by se dala úplně slušně vyhrát. Nikdo ti nic nezaručí, že jo, teďka podle mě už to bude tak, že prostě, když jsme to mohli loni vyhrát 6 lidech, tak prostě 6 dobrých lidí postaví teďka už každý. Takže těch, co to může vyhrát, to je hrozně moc. Ale třeba 4. chyba úplně stejná, tady ta sekera. Buď moc, nebo to 7. A Vašek si... A už předtím to... Stávej, bráň! Krejče férovej. Vojto, rychle, podívej se, kde máš Vojto Krejču a pak poběžíš k němu. Vojto! Vojto, najdi si Krejč. Co řeší? Podle mě si něco za vás se mět jako že ji vyšel. Jo, takhle. To jsem neviděl, jestli se stalo, ale to by to chodně asi mohlo. Ale hlavně mě úplně irituje, že Vojta prostě se nedomluví s Malochem na tom, jak se je rozeberou. Netrefil jsem to úplně, ale mám to záporu. Sám stalo teď z Monkeys. Jsem nenapixu, že Jirka nějak chytal nějakou vysokou čerávku a tak tam bylo mokro, ne, tak to se do něj naběh. A v tom vzduchu ho prostě srazil a Jirka dopadl ven ze zóny. A hrozně to se kolem tak jako pohádali, nebo se pohádali, ale prostě to kontestoval. To a Jirka jako chtěl vytlačení Jirka chtěl být in, jakože prostě by dopadl. Že kdyby měl svoji kontrolu. A šlo o out nebo jenom, že ho vyndal před zónu? Před zónu. No, a pak to Jirka zamrdal a pak jsem prohrál. Ale no, nevím, to je prostě těžké. Tak já jsem pak Jerryho pochopil ve finále, že jsem ho ubránil. To byla odpáta. To je želvička. Jak ty, taková 30metrová ryba, ty vole, v plném sprintu. Ale po dopadu si byl jak želvička jak koníček. Jo, to jsem spadl na záda pak, nebo jsem se přetočil.
Takže by se Zimnice ještě pokusila zacukat. Nasazují Vojtíka na obranu, tak to jde opravdu do tuhý. Ale a kdyby se hrálo v hodně malý hale, tak by Vojtík byl dobrý i v obraně, protože jsme na tréninku, máme trénovanou v hale, která má tam 2/3 tohohle. On tam prostě vždycky, když se to dostalo před zónu, tak ta zóna je prostě široká, 15 metrů nebo já nevím kolik. A oni kdykoliv hodili nějakou jako šunku přes, tak si proto Martin v podstatě došel, ani nedoběžel, protože jenom dával pozor a došel si pro pomalej disk. No, teď by trošku mohl ho tlačit Máru. Takhle si byla nejlepší volba na obranu. Měli dát radši Marocha třeba. Hele, a tohle budete dělat teďka ještě, Fílo, budete to dělat 3 minuty a pak ještě 5 minut, než začne váš zápas, jo? A nezapomeň, že si musíte nechat aspoň 20% mozku na přemýšlení. Žádný přemýšlení, Matěj. Usmějte se do kamery. Zamávejte. Jsem mohl zazumovat, ale nebyl jsem bohužel připravený. To musí dělat. Docela to Vakčo, musíš si vystoupit a Vagíno, ty vole, máchej ramenama pořádně. No tak si popojdi dopředu, ne, a tamhle... A dejte si ještě... A 100 dřepů, Fílo. Fílo, 100 dřepů. Jo, nemám opravdu, je to dobrý, mám. 100 dřepů. Stačil jsem zazumovat na Máru v krev. Ještě, že Fílo nehraju s váma, ty vole, kdybys mi dal takovouhle dlouhou rozsvičku, který se vyčerpám, tak bych se akorát urazil a rozbrečel, vole. To nevyšlo. Takticky to nebylo moc dobrý rozhodnutí. No, on je problém v tom, že jakoby třeba tady v té situace na hřišti. Tak prostě jakoby v podstatě nejlepší handler... Tome! Nejlepší, nebo takový nejvíc jakoby... Handler je Jirka a to je prostě taky, že ten není nějak jako vyhraný. A tohle udělal... A to bylo akorát čas na to, aby se ještě...
Hele, děti, takže teďka 2 powerliny, 2 body a jdeme domů, jo? Jakožto zaujatý divák bych si stejně přál aspoň jako ať je teďka 8-8. Nechci tady v té zóně poslouchat zase hystericky se radujícího Krejču. Ať se když tak raduje pak na druhé straně. Tady, tak v tuhle chvíli se tady žádný Krejča hystericky radovat nebude, takže to je dobrý. Takže teďka potřeba dostat vyzkoušet tamhle. Já jsem se díval na to, jak hráli ty fulové, na kousky, jak hráli ty fulové třeba na tom juniorském mistrovství. A pak jsem je teda viděl, jak hráli na PD hale. Prostě to je brain dead totálně. Oni prostě všichni všechno umějí a hrajou jak totální dementi a ta hra nemá nic prostě. Jediný co má, je, že tam prostě běhá pár košíků a hází píčoviny. Jakože vysloveně prostě a přitom prostě určitě mají... Pojďme. A pak prostě ale a přitom Gilmay už byl vlastně před 2 rokama ve Wroclawi. Svojema hrá prostě úplně dobře. Círa prostě, jakoby mají tam a nechají se strhnout prostě tím pitomcem tamhle tím, ty vole. Se jmenuje. Třískou. K tomu, že prostě, jako ať dělají celý turnaj píčoviny, ale až přijdou na ten zápas, ať se přepnou a začnou prostě jakoby se soustředit. Jako, přesně já jsem se tady bavil s Miguelem, že Miguel se vůbec nerozběhá a říká, no já se taky už 10 let nerozběhávám, já se jenom před zápasem soustředím. A prostě když si tady to jakoby, ty lidi uvědomili, že je prostě potřeba se na to pak jako koncentrovat a začít dělat jakoby ty správné věci, tak jim to, jakoby tady těmto ten výkon zvýší do 100%. Já jsem se tak smutný, když je vidím. No a pak jsem ale viděl, že dělali s Fulema, hrál s nima Vojta Prušák a Pepík. A bylo to úplně stejný prostě, jako, a to si říkáš, tak jako, sice ty kluci hrajou jako pitomci, ale prostě, když k tomu mají takovýhle vedení, tak ono tomu moc líp jako nepůjde. Pak vás porazí. Co? Ale to mě úplně nepřekvapuje. No zase oproti tady těm našim